Když jsme tady měli Jirku Procházku, tak on se nám svěřoval s tím, že už vlastně byl od mládí takový diskotékový rváč, což ty naopak, co jsem tak jako pochytil z tvých rozhovorů, si úplně pravý opak, že ty jsi snad říkal, že jsi se nikdy mimo ring vlastně neprál. A co by muselo nastat za situaci, aby si do toho šel, aby prostě si fakt jako někoho na ulici zbouchal, nebo by si se bránil? Asi by to muselo být. Samozřejmě, když by někdo napadnul, anebo když by někdo napadnul nějaký moje kamarády nebo blízký nebo přítelkyni, tak tam by asi stačilo i míň. A takže jsi se nikdy nedostal do té situace, že by tě někdo napadl? Nedostal, no. To mi přijde až divný, já jsem takový člověk nekonfliktní a přijde mi, že jako v mládí mě napadalo každý druhý týden někdo. Možná proto, že věděl, že jsem ten nekonfliktní. Tak já jsem zároveň docela velký, že jo, takže lidi si to asi rozmyslej. A nechtěl také na vesnici někdo, jakože už prostě si říkali, to je ten zápasník, tak ho vyzkoušíme. Honice ego, no. Honice ego, přesně. Nevím, nikde se mi to nestalo, no. Jakože jasně, že v té době, kdy nějak jsem začínal zápasit a lidi to už o mě jako věděli, ale zároveň jsem nebyl jako nějaký, že extra známý, ale dejme tomu v nějakých těch, v tom, třeba na tom menším městě, z toho mě věděli, tak stejně no, spíš právě ty rváči, kteří tam jako byli někde na v tom klubu dělat dusno, tak se právě spíš chtěli kámošit, no. No, čau, co, jak to jde, kdy bude zápas? A pak tam šli se sekat nějaký chudáky, že jo, který byli moc ožralý nebo hubený, na to, aby se mohli bránit, no. Takže tohle jsou ty diskotekový rváči, no. A co by si takhle radil lidem, kteří se vlastně dostanou do takovýhle nějaký situace nepříjemný, kdy se snaží někdo vyprovokovat? Je lepší utéct nebo se bránit a ukázat, že na to máš? Ale tak už tady zaznělo, že já jsem nikdy v žádné takovýhle situaci nebyl, tak těžko můžu dávat rady, jak by se kdo měl chovat, jo? Já fakt jako nevím, co je správný. Teď tady řeknu, já nevím, něco řeknu a pak se podle toho lidi budou chovat a skončí v nemocnici, takže já fakt nevím. A teď se spíš poradí s někým, kdo se tím zabývá. No. Spousta zápasníků si přivydělávala tím, že dělala na dveřích, ty s tímhle zkušeností nemáš. Nebo jo, dělal jsem taky na dveřích, no. A ale tak jako tam jsi se musel dostat do konfliktu. Takže jsme jako vyvedli třeba, ale nebyla to jako, že by to nebylo nic vážnějšího? No, a jak já jsem taky nedělal jako moc dlouho, ani moc, já jsem dělal vlastně tak jako spíš tak nárazově, že jsem vždycky za někoho zaskakoval nebo takhle. A no, jestli někdo se vyvedl, ale jako, že by se tam byla nějaká jako řežba, to ne. Takhle, když jsi v tom oktagonu, tak přesně oktagon je hodně ta show, je to spojený se sociálníma sítěma a už dlouho propagujou, že bude zápas youtuberů. Co ty si o tomhle myslíš? O tom, že youtuberi prostě začnou dělat MMA a pak mají zápas prostě v té organizaci mezi ostatníma zápasníkama? Já možná ještě bych se vrátil k tomu tématu těch dveří, jestli se dovolíš. Tak to je zase možná jako to samý, jo, že říkáš, že když jsi na dveřích, tak prostě musíš prostě tam být rvačka nebo takhle. Ale to je to, no, že ono nemusíš. Prostě když nechceš, tak někdo prostě dělá bordel, tak ho vyvedeš, že jo. A nebo prostě mu dáš pěstí, že jo. A je to jako na tobě, že jo. Takže to, když lidi říkají, že tady prostě na dveřích prostě řežba furt, tak taky jako by možná tu práci nedělají úplně dobře, no. Ale zase nechci nějak do toho extra někomu kecat, ale... Já souhlasím, proto mi taky přijde vždycky zvláštní, když na dveřích je třeba boxer, který nemá žádný zkušenosti. No jasně. S tímhle tím, tak jak on pak jako někoho tam specifikuje, když jediný, co umí, prostě je dávat ty pěstí. No jasně, to je to tak, no. Takže, no, tak to jen tak byla taková odbočka.